Dneska večer vás čeká pěkný peklíčko. Výroba zásnubního menu. Já robím hřebíky na různé struktury. Cože děláte, hřebíky? A dobrá nálada, která se rychle změní. Normálně za mýma zádama budete dávat takovýhle věci? Já nic jiného nemám než ty ruce, který vaří. To je normálně podvod. Hell's Kitchen Česko. A dneska se tam nějaký ten vzťah rozpadne. Já se na to tak těším. Premiéra ve středu ve 20:20 na Nově a o den dřív na OnePlay.